Jako šéfkuchař vařil pro nejlepší podniky v Česku. Nakonec se rozhodl otevřít si vlastní restauraci. Aby toho nebylo málo, odbíhal do televize, aby dělal porotce v reality show MasterChef. Jan Punčochář říká, že mnoho triků pro své kuchařské umění odkoukal jako malý kluk ještě v dobách socialismu. Vážíme si poctivého robotníka, ale flakača ani na závodě, ani na kulturnom poli si nevážíme a vážit nemůžeme. Vzpomínáte si, co jste měl nejraději ve školní jídelně? Když jsem odcházel z té školní jídelny. Já vím, co jsem spíš neměl rád. To si vždycky pamatujete spíš ty horší než ty lepší věci. A neměl jsem rád vůbec, jsem neměl rád takový ty lusky na smetaně. To bylo teda odporný. To lusky na kyselo, nebo fazole na kyselo, tak se to nějak jmenovalo. A zemlbába. To bylo taky hnusný. Nadbíhal jste kuchařkám, aby vám dávali nejlepší porce? Když jsem chodil do školy, tak já měl fakt hrozně málo kilo. Já jsem byl až podvyživený, což jako teď samozřejmě není. Takže já jsem měl vůbec radost, že jsem toho dostal míň. Spíš si pamatuju, že jsme museli všechno dojídat a ty učitelky kontrolovaly, co jsme snědli, co jsme nesnědli. A pamatuju si, že jsme dávali ty masa a ty věci, jsme dávali pod stůl, pak jsme to různě si přihazovali, to si pamatuju. Děsilo vás uho? Uho mě děsí teď, když ještě v téhle době, když někam jdu do restaurace a dostanu hnusný uho k nějakému masu, tak to mě děsí, ale v té době mě to asi neděsilo. Jste rodilý Pražák, zažil jste ještě známý automat Koruna? Zažil jsem to, protože s tátou jsme vždycky a s mámou samozřejmě, jsme chodili na Václavák za odměnu. Prvně jsme dali něco v Koruně, tam se stálo, že jo. A pak jsme šli ještě do Světozoru nahoru na pohár. To si pamatuju, že tam bylo vždycky to ovoce z plechovky, pak tam byla šlehačka a nějaká velmi kvalitní zmrzlina. Velmi kvalitní. Nevzpomenete si, co nejexotičtějšího jste jedl za minulého režimu? Asi ananas, ty vado. Vařil jste často doma s maminkou a používáte z té doby nějaký kuchařský trik nebo postup? Třeba kuře na paprice, jak dělala máma, tak to já si pamatuju. A vařím ho dost podobně, akorát teď tam dávám ještě navíc loupaný papriky, které jsou pečený a trošku obzvláštní chuť té omáčky. Jak se dopíkaly řízky, které byly na, že je usmažíte a pak je dáte do pekáče. Dáte tam chleba starý a na ten chleba to položíte, přiklopíte a dáte je dodělat jako do té trouby. Takže vlastně ten veškerý tuk, který byl v těch řízkách, vsákne ten chleba a potom ty řízky byly křehoučký, nádherně křehoučký, takže to používám dodnes. Poznáte, ze kterého filmu je tahle ukázka? Mistře, budeme dělat 30 štanglí salámu z divočáka. Mistře, tak to já už vím, co je. To jsou slavnosti Sněženek, že jo. Mistře, tak to je přesně, jak dává do té udírny, anebo ho jdou prosit, aby jim vyudil ty salámy, že jo. Tak to je jasný. A co tenhle legendární snímek? Uhodnete? Nenucná konverzace, čekám, pánové. Já jsem slyšel, ale co to je? No, tak to je Světáci, tak to je jasný. Jeden z nejoblíbenějších filmů, který vůbec je. A do třetice, víte, ve kterém cyklu takhle tancoval Josef Dvořák? No tak to je Svatopluk Kuřátko, to taky miluji, mám celou sbírku, normálně všechny díly mám tenkrát na DVDčku, teď už to nemám kde pustit, ale jasně, Sváťa Kuřátko, legenda, to jsou na horách, jasně. Gratulujeme. To jsme tu ještě neměli, že by někdo uhodl všechny ukázky. Ale pojďme dál. Jak velký rozdíl byl ve stravování po revoluci v porovnání s jídelními návyky z konce socialismu? Těsně po té revoluci spíš začali ty vlčáci jako víc hrabat pod sebe než předtím. Já když jsem se učil, tak tam byly hrozný věci, které se děly, že jo. Když vyjela koprová omáčka, tak jsem běžel přes půlku kuchyně do boxu a tam jsem šáhnul do nějaký vody, kde bylo magi. Vytáhl jsem vařený hovězí, který už tam bylo 2 dny. Vzal jsem bešamel a běžel jsem zase na druhou stranu té kuchyně a dal jsem tomu kuchaři a on pak to dal ohřát, to maso. A pak z toho bešamelu začal dělat tu koprovku. Nasekal kopr, dal tam cukr, dal tam ocet a potom na závěr tu smetanu. Takže to dneska, kdyby to někdo takhle udělal, tak podle mě by ho někdo musel zabít. To by teď už asi nešlo. Doufám, že by to nešlo. Které jídlo se dá v Česku při přípravě nejvíc zkazit? Co je těžký? Asi dobrý vývar. Já myslím, že dobrý kuchař se pozná podle toho, jakou udělá polívku, jak udělá vývar,
jako udělá bramboračku. Na tom se pozná, jestli umí vařit. Stane se vám i dneska někdy, že se jídlo nepovede? Vím, co se mi stalo třeba za hroznou věc, že jsem 2 dny pekl takovej anglický recept, který když vezmete krůtu, tak ji naplníte husou, pak ji naplníte kachnou, pak ji naplníte kuřetem, pak ji naplníte holubem, křepelkou a na konci je to malý vajíčko. Tak to si pamatuju, že to, co bylo nejhorší, že jsem to 2 dny dělal, tak než to všechno vykostíte, než to naplníte, než to upečete, tak za tu dobu se mi to prostě zkazilo. Ta troupa se do rána vypnula a ty hosti přicházeli a já jsem to vytahoval z té trouby a bylo to zkažený. Tak to jsem myslel, že se oběsím. Pak jsem se tam klaněl, mlátil vozem a samozřejmě všechno bylo na nás. Radši mám Libíčka, jak mu říká, že je jak kaple, že jo. Druhá, prosím tě, nakopni ho, ty máš menší nohu. Třetí. A, vole, jeho. Co zveš, bejku? Pátá. Ty se z nás musíš chovat nejlíp, když už vypadáš jako kaple.